Dámy a pánové, dobrý den, já mám návrh na změnu pořadu schůze, a sice přeřazení bodu číslo 111, to je sněmovní tisk 384, trestní zákoník, týkající se cenzury na Facebooku, buď na tento pátek jako první bod, v případě nebo po pevně zařazených bodech, fakliže by to nějak nešlo, ještě se dodělával rozpočet, tak alternativně na úterý 17. prosince jako první bod. Odůvodnění. V roce 1968 skupina 99 fragováků, řízená nějakým stranickým tajemníkem, poslala udavačský dopis do Moskvy, aby se zasáhlo proti pravicovým revizionistům a ohrožení vývoje v republice. Nyní uběhlo pár desítek let a zaznamenal jsem, že skupina 7 poslanců píše podobný dopis, tentokrát do Kongresu USA, kde víceméně obsahem je výzva k tomu, aby se zamezilo nějakému špatnému vývoji a začal se cenzurovat internet, sociální sítě a tak všelijak podobně. My můžeme samozřejmě se bavit o tom, jestli ta analogie k 99 fragovákům je přesná, jestli není přesnější koniáž s fálením knih, ale stejně je to na místě. Ve sněmovně leží náš návrh, který podepsalo 35 poslanců z 8 poslaneckých klubů, který právě nějakým způsobem se s touto situací snaží zabývat a snaží se hájit tu stranu politickou, která se jmenuje Svoboda slova a demokracie. Takže já bych chtěl vyzvat sněmovnu, aby jsme se skutečně o tom začali vážně bavit a rozhodli jsme, zda jsme na straně svobody slova, demokracie pro všechny, anebo jsme na straně cenzury, udavačů a různých komisí. Já nikterak nebazíru na tom, že to musí být přijat, ten náš zákon v té stávající podobě, jak tam je, jistě se dokáže pozměňovacími návrhy vylepšit, aby získával průřezovou schodu, ale jde o vážnou věc, daleko vážnější než řada tady průkazky a stejnokroje pro nějaké ty průvodce, a co tady běžně projednáváme. To, že by se někdo fasoval do role, že vznikne nějaký orgán, který bude rozhodovat, co je informace a co je dezinformace, je velice nebezpečná věc, že ta hranice je velice tenká. Jeden z těch signatářů toho dopisu, pan Žáček, tady ve sněmovně na mikrofon nedávno řekl, že řádění banderovců je sovětská propaganda. No a pak je samozřejmě velice důležité, jestli v tom orgánu, který rozhoduje, co je pravda a co není, bude třeba ten republický starosta, fakt to bude v pořádku vyjádření, anebo jestli to budou ty desítky tisíc obětí toho řádění. Čili ta hranice je velice tenká, já bych skutečně nerad, aby Česká republika měla nějaké takovéto orgány, napomáhalo celosvětovému hnutí, které se snaží cenzurovat a některé orgány, některé vyjádření zakazovat. Abych uvedl méně drastický příklad, tak tady minule vznikla hádka. Myslím, že pan předseda Výborný v dobré víře se snažil naznačit, že strana lidová se stará o bezdomovce a v tom zápalu boje řekl, že tam, kde oni vládnou, že v těch městech nejsou. Že jo? No, tak tady se na tom smysl pak pan Okamura, protože mu dal příklad hlavního města Prahy, kde vládnou. No a co, tak se vedla veřejná diskuze, každý si nějak obhájil to svoje, ale až zase bude orgán a komise, který bude rozhodovat, kdo teda dezinformoval, kdo nedezinformoval, kdo má být ticha, tak jsme těm totalitním společnostem daleko blíže. Chci zkrátka říct, že svoboda slova je základ demokracie, svoboda slova pro všechny a ten základní princip je asi tento. Já nesouhlasím takřka se vším, co říkáte, ale vždy budu hájit vaše právo to říkat. Já bych rád, aby tato sněmovna se k tomuto ideálu přihlásila a tento náš bod projednala. Děkuji.